eyes can see. Love is here and now reflecting me. Krásný den, já vás moc zdravím, tady je Chris a dneska je tady se mnou Týna a budu mít nějaké otázky ohledně kvantování. Tak vám rychle, protože mám tebe 5 minut a pojdu pracovat. Let's go! Čekám. Takže, představ si, že všechno, co vidíš kolem sebe, je určitý vibrující elektromagnetický potenciál. A že skrze změnu sebe můžeš měnit realitu okolo. Super, tak zmíň tady tohle náramek na vínu, na prudský. Takhle to nefunguje. Prudský, prosím tady. Okay. Tak, představ si, kdyby to bylo možné. Jak to funguje, se ptám pořád. Ty jsi teda učitelka. Představ si, kdyby bylo možné, že opravdu skrze změnu sebe můžeš něco změnit v té realitě. A když by si mohla něco přát, když by si mohla něco vytvořit, tak co by to bylo? Já bych si přála, abys teď právě zmizela a nechala mě pracovat. Ne, tak kouzlo, fakt dík, tak dneska se toho vážně hodně naučíme evidentně. No tak jsi skvělá učitelka, že? Dobře, tak máš firmu, pracuješ, jo? Miluješ práci, jo, že jo? Jasně, miluji. Tak je něco, co by si třeba mohla nakvantovat? Dejme příklad konkrétní. Aby zmizela. OK, ale pojď něco jako z toho biznesu. Dobře, tak klienty. Dobře. Takže teď ten postup. Jo? Čekám. Zavři si oči a je potřeba vidět, kde jsi teď a kde je ten výsledek té reality. To znamená, teďka ty klienty nemáš, ale v bodě B je máš, jo? Jo, mám. Tak, a teď si vlastně představíš, jaké by to bylo, když bys ty klienty měla už teď. Vytvoříš vlastně skrze svoje srdce ten prožitek. Jaké to je, když ty klienty máš už teď? Je to boží, mám radost, chci si slavit. No a díky tomu, že to prožiješ velmi intenzivně, tak automaticky kvantuješ tu realitu, že ty klienty už máš. Ale je tady ještě jedna důležitá věc. Je potřeba to pustit. Tak já teď kvantuju, aby zmizela. No ale jako věříš tomu, že to reálně, abych zmizela? Asi ne, no. No vidíš, takže když tomu nevěříš, že to je reálný, tak se to prostě nestane, protože tam je potřeba mít tu důvěru. Věřit, vytvořit to pole, že už se to děje teď a pak to pustit. OK. Je na to určitý postup. OK, ale 5 minut už bylo. OK, konec 5 minut. Takže pojďte trénovat. Možná stačí, když si najdete nějaký symbol v realitě, který se vám bude ukazovat. Bílá labuť, že? Jo, bílá labuť je ten symbol. No tak, dobře, bílá labuť. Bílá labuť. Třeba bílá labuť. A ne, uvidíš všude bílou labuť. Nevidím bílou labuť. No, já se s tebou vsadím, že uvidíš. Tak, OK. Pojďte následovat znamení. Pojďte si hrát s tou realitou. Vyberte si nějaký symbol. A počkejte si na to, kdy vám přijde. Já jdu. Jasně, čau. A příště vám řeknu přesně konkrétní postup, jak kvantovat to, co si přeje vaše srdce. Takže mějte se zatím. Hey you. Seš tam? Co děláš? Já jsem usla. Hej, je tady nový webinář 4 fáze vědomí. A prej v každé fázi tvoříme tu realitu nějak jinak. Víš, co to je? Nevím, ani mě to nezajímá, prosím tě, běž Míška. Počkej, ale na tom navazuje kvantový mentoring. Takže pokud tě zajímá, co ti ta realita chce říct, vnímáš, že jsi na misi a že ti něco zrcadlí a chceš zjistit, co a jak to skrze sebe změnit, aby se zase ta realita mohla změnit a zároveň tě zajímá, jak integrovat stíny a jak žít z potenciálu srdce, tak se přihlaš. Budeš tam taky? OK, pošli mi to do e-mailu, ty nečtu. No jak chceš. www.fractalpeople.com Zatím. Už to bylo?